Bez vlastní rodiny neměl nikoho, komu by předal svůj odkaz. Spolu s veškerou zodpovědností, jež byla jeho součástí. Komu svěří své velké tajemství? Co když nebude, kdo by chránil posvátnou jeskyni, až nastane příští magické zatmění? Nyní, když byl úplně sám, ztratil veškerou naději. A tehdy jsme se poznali. Dal mi jméno, jež v mandarinštině znamená létat v oblacích. Mé jméno je Fei. Adoptivní otec Wushifu mě naučil veškeré hodnoty kung fu a učinil ze mě nového strážce. Stále se nás ale snažili vyhnat. A když se ty odstranili adoptivního otce, zničili i školu.